Charles Murray studoval sociální systém ve Spojených státech v časovém úseku 30 let. Výsledky jsou více než alarmující. Své poznatky vtělil do knihy Losing Ground: Americká sociální politika v letech 1950 až 1980. Mnohé sociální programy, pokud jsou používány tak, jak je tomu v posledních letech, ale bylo tomu tak i v době, kterou zkoumal Charles Murray, jsou mnohdy kontraproduktivní a celý problém spíše zhoršují. Žádný sociální program se nemůže vymanit z pasti, kterou bychom pro příště mohli nazývat Murrayho paradoxem. Čím účinnější je sociální program, tím více podporuje vznik takových situací a takového chování, které chtěl původně eliminovat. Množství vynaložených prostředků nemusí odpovídat kvalitě výsledků, říká Mary, a v každé kapitole dokládá, že u sociálních programů je tomu většinou přesně naopak. Už proto by jeho kniha měla být povinnou četbou pro všechny tvůrce sociálních programů a vlastně pro politiky vůbec. Tato kniha vám ukáže, jak i dobré úmysly mohou dláždit cestu do pekla. Vezmete-li v úvahu, že obsah knihy se zabývá léty 1950 až 1980 a připočtete k tomu vývoj ve společnosti za dalších 40 let až dodnes s přihlédnutím k současnému dění, musí reálně uvažujícímu člověku běhat mráz po zádech. Ale dost úvodních řečí a pojďme se ponořit do stránek knihy Charlesa Mariho, v překladu Jany Ogrodské a Ivo Řezníčka, příliš mnoho dobra. Dvanáctá část Vzdělání Základní problém ve vzdělávání se nezměnil. Přesvědčit mládež o tom, že má pilně studovat, když odměny jsou neurčité a časově vzdálené, bylo stejně těžké v roce 1960 jako v roce 1970. Ani problém tvorby adekvátních stimulů nebyl rozdílný. Co se však změnilo pro určitý typ studenta, byly, stejně jako v případě zločinnosti, záporné pobítky. Nemluvíme zde o dětech, jimž rodiče každý večer kontrolují úkoly, ani o těch, jež od útlého věku vyrůstají s tím, že budou pokračovat ve studiu, ani o dětech s vysokým IQ a smyslem pro kreativitu. Předmětem našeho zájmu jsou děti s průměrnými a podprůměrnými schopnostmi. Jejich rodiče se nestarají o jejich úspěchy či neúspěchy ve škole a sami nejsou schopni jim s úkoly pomoci. Nejde nám o maloměstskou školu s několika málo studenty, nýbež o velkou městskou školu. Takové děti a takové školy existovaly jak v roce 1970, tak v roce 1960. A přesto vše nasvědčuje tomu, že z řad dětí, které školu ukončili, se jich v roce 1960 naučilo číst, psát a počítat víc než v roce 1970. Jakým způsobem lze k vysvětlení této situace použít pobítkový přístup? I když je učení tvrdá práce, mělo by být zároveň i vzrušujícím a radostným dobrodružstvím ale většina velkých městských škol, ať se snaží toho síle dosáhnout, má jiné starosti, které se stávají jejich prioritami. Nejdříve je nutné zabezpečit nerušený chod vyučování a posléze přinutit žáky, aby se pokusili zvládnout učivo, přestože se jim nechce. To je pro školu relativně jednoduché u těch studentů, kteří doma nacházejí podporu, Špatná známka či poznámka na vysvědčení pravděpodobně vyvolá potřebnou nápravu. Avšak u studentů, kteří v domácím prostředí podporu nemají, je splnění těchto úkolů vždy obtížné. Je třeba zavést sankce. V roce 1960 tyto sankce se stávaly z důdky školních disciplinárních opatření, dočasného pozastavení studia, či vyloučení ze školy. Do roku 1970 byly všechny tyto sankce ostře omezeny. V témže období vzrostla četnost studentských výtežností takovou měrou, že se téměř z nenadání staly problémem celonárodního významu. Robert Rubel, který se sbíral nejrozsáhlejší informace na toto téma, Rozděluje historii školních výtežností do tří období. V letech 1950 až 64 bylo porušování školního řádu tak ojedinělé a nezávažné, že nestálo za zmínku. V letech 1964 až 71 došlo k prudkému zestupu výtežností zejména těch, které rubl nazývá testování učitelů. Po roce 1971 se tyto výtržnosti šířily pomaleji, ale dále se vyskytovaly ve vysoké míře, již dosáhly na konci 60. let. Proč vlastně došlo ve zmíněném období ke zvýšenému výskytu výtržností? Rubl poukazuje na všeobecně chaotickou povahu té doby. Jiným možným vysvětlením je, že jsme tyto poklesky začali povolovat. Jedním z důvodů bylo intelektuální klima, které změnilo chování. Knihy jako Smrt v raném věku vytyčily cestu reform školství, v nich se přestal klást důraz na tradiční normy chování ve třídě a začal se prosazovat otevřenější, méně ukázňující nebo méně represivní a etnocentrický v závislosti na konkrétní ideologii vykladače přístup k vyučovacímu procesu. Hnutí černožské hrdosti se připojilo s hlasy, podle kterých byly tradiční formy vzdělávání pouze dalším z příkladů situace, kdy se hodnoty bílé střední vrstvy svévolně vnucují černému obyvatelstvu. Pro studenty i učitele však existovaly konkrétnější důvody ke změně chování. Jako faktor změn působily i federální úřady, které rozdělovaly vládní pomoc. Mohly zřizovat projekty na zavádění preferovaných strategií. V 60. letech tyto úřady pravidelně upřednostňovaly méně tradiční, Méně v intencích bílé třídy, vrstvy vedený, přístup ke vzdělání. Mohli podporovat snahy o méně časté využití, suspendování a vyloučení ze studia. Mohli kreativně využívat ustanovení hlavy 6 zákona o občanských právech z roku 1964, které jim dávalo možnost odejmout federální prostředky škole na níž byla zjištěna diskriminace na základě rasové příslušnosti k tomu, aby přiměli neochotné školní zprávy k respektování jejich stanoviska. A konečně zde také působil soudní systém. Klíčovou záležitostí bylo rozhodnutí nejvyššího soudu v případě Gold vs. Arizona v roce 1967. Tento případ se sice týkal soudu pro mladistvé, nicméně principy vyhlášené nejvyšším soudem se vztahovaly též na školy a to, jak přispěchala zdůraznit Americká unie pro občanské svobody, na školské systémy celonárodně. Dočasné vyloučení studenta si nyní vyžadovalo řádný proces. A podmínky, za níž mohl být student suspendován nebo jinak potrestán, byly omezeny. Učitelům a administrativním školským pracovníkům začalo hrozit riziko soudního procesu nebo zpomalení profesního postupu, pokud o potrestání rozhodli samostatně, což se ještě v roce 1960 bralo jako samozřejmost. Městské školy se vzdaly možnosti nechávat studenty opakovat ročník. Sociální postup, přesun žáka do vyššího stupně, se uděloval bez ohledu na studijní úspěchy. Z těchto a mnoha dalších důvodů měl student, který se nechtěl učit v roce 1970 oproti roku 1960, mnohem větší svobodu neučit se. A také daleko větší prostor při narušování vzdělávacího procesu ostatních studentů. Za absence sankcí, které bylo nutno brát vážně, a jasných stimulů ke studiu, se velké množství studentů pustilo do věci, které považovali za zábavnější, a přestali se učit. Co mohlo být přirozenější? Průvodním jevem těchto změn ve stimulech bylo, že učitelům vznikly nové důvody nevyžadovat dobrý výkon nebo výkon obecně. Mohli jste si být jisti, že náročný styl výuky vyvolá u některých studentů typické školy ve vnitřním městě stejnou nevoli, jakou vyvolávali nároční učitelé všude a od nepaměti. Nyní zde byl ale jeden rozdíl. Vzpůlní studenti mohli učiteli znepříjemnit život mnohem víc než on jim. Vyrušováním při výuce, hrozbami fyzickým násilím a dokonce i oficiálními cestami, stížnostmi k vedení školy, že učitel má nesmyslné požadavky, že je hrubý nebo příliš tvrdý, nebo že nějakým jiným způsobem nedbá jejich práv. Učitel, který v 60. a 70. letech požadoval od studentů na škole ve vnitřním městě nějaký výkon, si zadělával na nepříjemnosti. K dramatickým problémům přímé konfrontace se pojily méně dramatické problémy záškoláctví, pozdních příchodů a neplnění domácích úkolů. Důsledky popisuje Jackson Toby. Jestliže se domácí úkoly snaží vypracovat pouhá hrstka studentů, učitelé je přestanou zadávat. Je samozřejmě velmi složité učit látku, která vyplývá z látky přednášené včera nebo minulý týden, když se lze spolehnout na pravidelnou docházku jen několika studentů. Učitelé nakonec přestanou do práce vkládat ono ohromné úsilí, kterého je ke vzdělávání třeba. Toby sleduje i zbytek příčinného řetězce. Učitelé si vybírají maximum volných dnů, na něž mají nárok. Ze stejných důvodů, pro které si učitelé berou volno, se nedostává suplentů. Nejlepší student, bílý nebo černí, přecházejí na privátní a církevní školy. O to hůř lze pak zvládnout ty, kteří ve škole zbyli. Nepřítomnost učitelů a ztráta kontroly vedou k dalším neomluveným absencím ve třídě. Tím větší je ale hluk na chodbách. Učitelé ve třídách úporně bojují o pozornost studentů. Studenti hovoří jeden s druhým, zaměstnávají se hravými, někdy méně hravými půdkami, opakovaně opouštějí třídu za účelem návštěvy toalet nebo aby se napili vody. Výuka se nekoná nemůže se konat. Úkolem vedení škol v druhé polovině 60. let bylo nějak vyzrát na problém rozdílných výsledků černých a bílých studentů. Vys kapitola 7 Na školách se smíšeným černým a bílým studentstvem vedlo houževnaté vyžadování studijních výsledků k rozpakům a protestům, Neboť se zdálo, že odměny za úspěšnou práci, nejlepší známky a nejvíce bodů v testech doslávaly téměř bez výjimky bílé děti. Snažit se dosáhnout studijních výsledků na převážně černošských městských školách znamenalo vyvolávat zášť studentů a příležitostně i rodičů a ostatních příslušníků komunity. Nebyla to vina studentů, že nebyli dostatečně připraveni. Na vině byl rasismus, byla to vina systému. Řešení, která vyrovnání deficitu ve vzdělání opírala o zdvojnásobení úsilí studentů, byla tudíž nepatřičná. Rovnala se snaze přimět studenty, aby napravovali chyby systému. Stejně jako tomu bylo v případě pracovního úsilí, manželství a zločinnosti, i v oblasti vzdělání se hromadí empirické důkazy toho, že mezi změnami v pobítkách ve třídě a trendy v pedagogických výsledcích existuje kauzální vazba. Nejpřesvědčivějším důkazem je však nejspíše, tak jako v případě Herolda a Phyllis, nebo vesničana odmítajícího pěstovat jutu, odpověď jednoho každého z nás na otázku: Co bych dělal v dané situaci? Já? Představme si, že jsme studenti na škole ve vnitřním městě. Chovali bychom se vzhledem ke změnám v riziku a odměnách v roce 1970 stejně jako v roce 1960? Kdybychom byli učiteli, prosazovali bychom ty též normy? Kdybychom skutečně milovali svou profesi, zůstali bychom učit na státní škole? Nesprávně zaměřená synergie. Jednotlivé empirické vazby mezi změnami sankcí za kriminální čin a kriminálním chováním, mezi změnami ve školním řádu a učením nebo mezi změnami v sociální politice a snahou pracovat představují podstatné prvky problematiky, jsou ale příliš úzce zaměřené. Žádná jednotlivá návaznost není ani zdaleka tak důležitá jako všeobecný rozdíl mezi světem, v němž chudá mládež vyrůstala v 50. letech a tím, v němž vyrůstala v letech 70. Veškeré změny ve stimulech vedly stejným směrem. Bylo jednodušší obejít se bez zaměstnání. Pro muže bylo jednodušší splodit dítě bez odpovědnosti za ně, pro ženu bylo jednodušší mít dítě bez manžela. Bylo jednodušší spáchat beztrestně zločin. A protože bylo jednodušší beztrestně páchat kriminální činy, bylo také jednodušší získat drogy a tudíž také jednodušší uspokojovat vlastní drogovou závislost. Protože bylo jednodušší obejce bez zaměstnání, bylo jednodušší nestarat se o vzdělání. Z tohoto důvodu bylo také jednodušší ze zaměstnání prostě odejít a tím se profilovat jako nespolehlivý zaměstnanec. Všechny tyto změny v chování byly ale nakonec pouhými léčkami. Kdo je přistižen dostatečně často, skončí nakonec ve vězení. Kdo do svých 25 let nedosáhne pověsti dobrého pracovníka, Zůstane pravděpodobně doživotně spoután se samospádným osudem, kterému sám dal směr. Už je příliš pozdě na to, aby na sebe začal pohlížet jinak, nebo aby dosáhl změny v tom, co si o něm myslí ostatní. Dívka, která má děti a musí spoléhat na veřejnou pomoc, aby je uživila, uzavřela se systémem Faustovskou smlouvu. Je skoro jisté, že bude žít v chudobě až do konce života. Vzájemné vazby mezi změnami v pobítkách, které jsem popsal, a chováním, jež se ujalo mezi chudými a znevýhodněnými, jsou nekonečné. Stejně tak nekonečné jsou důsledky pro lidi, kteří byli vedeni k dlouhodobému neštěstí jednou z nejličtějších motivací sledováním krátkodobých zájmů. Přítomný byč a vzdálený cukr. Pravděpodobná budoucnost Herolda a Phyllis neskrývá luxusní byt ve městě a letní sídlo na venkově. Pravdě se více blíží pouhé přežívání. Kdybych měl dát dohromady imaginární závěr jejich příběhu z roku 1960, který by nebyl ani příliš optimistický, ani příliš pesimistický, vypadal by asi následovně. Herolda jsme opustili v době, kdy přijal práci v čistírně. Zůstal trčet v páře žehlícího stroje, který nenáviděl. Ale občas se mu naskytla možnost pracovat navíc na částečný úvazek jako řidič dodávky pro tutéž čistírnu. Před třemi lety stálý řidič odešel a Herold ho nahradil. Práce řidiče přinášela o trochu vyšší výdělek než žehlírna, ale pořád to nebyla žádná sláva. Po šesti letech ježdění s dodávkou mu přítel šofér pomohl k podobnému místu ve velké společnosti. Ve firmě fungovaly odbory a Harold zde s občasnými nucenými výlukami z práce pracoval ještě v roce 1970. Výluk však ubývalo, jak se zvyšoval jeho služební věk. Phyllis měla další dvě děti, a Haroldova mzda, přestože nyní vydělával 5 dolarů za hodinu, na živobytí sotva stačila. Ale stačila. Není to zrovna příběh úspěšného self mandmana Horácia Algera. Harold z roku 1960 měl trochu štěstí, nevíce a možná spíš o trochu méně, než by se dalo očekávat. Jeho zkušenost je typická pro pracovní vývoj milionů zaměstnanců ve Spojených státech. Začíná jako nekvalifikovaný dělník za takřka minimální mzdu, pochytí několik dovedností a zároveň si buduje pověst spolehlivého pracovníka, případně se mu naskytne příležitost k postupu na místo, kde je trochu více peněz a jistoty. Důvod pro setrvání v nevalném zaměstnání je tudíž velmi hypotetický, dlouhodobý a bez záruk. Pracuj tvrdě, drž se práce, kterou máš, ať by byla sebehorší a jednou se snad vydrápeš z chudoby, i když moc vysoko to nebude. U Černochů byla nejistota a vzdálenost stimulů ještě navíc spojena s diskriminací, která zhoršovala šanci získat a udržet si práci. Odměny pro studium ve škole a za to, že se člověk vyhne konfliktu se zákonem, jsou nejisté a nelákavé. Proti těmto skrovným stimulům na plusové straně jsme proskoumali řadu stimulů negativních. Tato nerovnováha není funkcí nějaké konkrétní sociálně-politické linie není ani funkcí konkrétního sociálního systému. Spíše jde o to, že hmatatelné stimuly, které může jakákoliv společnost realisticky nabídnout chudým mladistvím s průměrnými schopnosti a průměrnou pracovitostí, většinou představují sankce prostředky odstrašení. Když nebudeš studovat, vyhodíme tě ze školy Dopustíš-li se trestného činu, zavřeme tě do vězení. Nepracuj si, ale my se postaráme o to, aby tvoje existence byla natolik nepohodlná, že vezmeš za vděk jakoukoliv prací. Slibovat něco více než toto je podvod. Proč jsem při vědomí tohoto hobelsovského stavu prezentoval příběh Herolda a Filise se změněnými stimuly jako negativní? V roce 1960 byl náš pár odsouzen k příjmu na úrovni holého přežití. V roce 1970 jim přinesla táž mizerná práce spolu s dávkami vládní podpory více než dvojnásobný reálný příjem. Proč toto není pokrok? Protože to, co jsme učinili pro průměrné, poškodilo mnoho jiných, kteří nebyli pouze průměrní ani ve svých schopnostech, ani původně ve své pracovitosti. Je to také proto, že jsme snížili kvalitu života i pro mnoho Haroldů a Phyllis, a to takovým způsobem, že zvýšený finanční obnos tuto ztrátu nemohl kompenzovat. Změny ve stimulech se odrazily nejenom v rozdílné krátkodobé racionalitě, jejich interakce změnila samou podstatu uspokojení a odměny. Opustme nyní ekonomické stimuly a obraťme pozornost k jinému souboru, ke stimulům spojeným se společenským postavením statusem. Kapitola 14. Zničení statusových odměn. Společenské postavení a peníze jsou nejmocnějšími odměnami, které společnost využívá k ovládání lidského chování. Mnoho lidí přece vydělává peníze právě proto, aby si za ně mohlo koupit společenské postavení. My ke společenskému statusu přistoupíme z hlediska jeho dvou různých odlišných funkcí. První funkce je dobře známá. Lákadla společenského postavení jsou ostruhou cti žádosti. Bez těchto lákadel bychom se těžko obešli. Například byrokratická struktura Washingtonu, v níž vysocí úředníci pracují za zlomek platu, který by mohli požadovat v soukromém sektoru, by se úplně zhroutila, kdybychom odstranili statusové odměny. Totež platí o akademické soutěživosti, která nám obvykle tak dobře slouží. Odměna ve formě společenského postavení představuje nejvýhodnější způsob, jak motivovat naše nejschopnější lidi k tomu, aby pracovali 16 hodin denně a dělali věci, které budou nakonec ku prospěchu nás všech. Druhou funkcí společenského postavení je odměňovat stnostné a bezúhonné na všech úrovních. Bez ohledu na to, jak ta, která kultura, ctnost definuje. Ne všichni se stanou boháči, ne všichni jsou geniální, krásní, společnost však vytváří podmínky k tomu, aby lidé přesto mohli žít uspokojivým životem. V rámci těchto podmínek patří rozlišující znaky společenského postavení pravděpodobně k těm nejdůležitějším. V přísně hierarchických společnostech mají podobu složitě členěných kastovních systémů, které nejenom vymezují momentální status jedince, ale navždy ho také s tímto statusem svazují. Součástí ducha systému ve Spojených státech je to, že status není nezměnitelný. Ti, kteří se v nějaké době nacházejí na spodních příčkách společenského žebříčku, mohou svoji situaci chápat zkrátka jako přechodnou etapu cesty vzhůru, rodiče zůstávající na dosažené úrovni se mohou zástupně těšit z úspěchu svých dětí. Dříve patřilo k duchu našeho systému také to, že statusové odměny zde byly pro toho, kdo si je zasloužil, dokonce i v okamžiku, kdy se člověk ocitl ekonomicky na dně. Obě funkce statusu, ostruha i útěcha, jsou velmi důležité a obě prostupují všechny aspekty našeho života. Ať už někdo popisuje Beverly Hills nebo jižní Bronx, cesty a způsoby, jimiž se postavení získává, vyznačuje, využívá a uznává a ztrácí, hrají v životě těch, kteří tam žijí, ústřední roli. V této kapitole budu zkoumat, jakým způsobem změnila revoluce v sociální politice vztahy ke společenskému postavení uvnitř chudých komunit. Chci doložit dvě věci. Za prvé, společenské postavení bylo upřeno nezávislé pracující rodině s nízkým příjmem, což mělo katastrofální dopad na kvalitu života těchto rodin. Za druhé, společenské postavení bylo odňato těm způsobům chování, které nabízejí únik z chudoby. Jádrem diskuze bude situace černochů, zvláště mladých, kteří žijí v chudých, výrazně černožských komunitách. Přestože v případu Herolda a Phyllis jsem se rasové specifikaci úzkostlivě vyhýbal, zde jí obejít nemohu. V 60. letech se totiž černoši ocitli v unikátní situaci. Byli předmětem rozporných postojů a pocitů viny ze strany bělochů, které mezi černou chudinou nově utvářely chápání hodnoty společenského postavení jakožto odměny, přičemž zároveň nepřímo ovlivňovaly i chudé bělochy. Někdy není problémem to, že širší společnost vnucuje hodnoty menším komunitám, ale to, že je pro ně zbavuje platnosti. A přesně to činila bílá společnost chudým černým komunitám v 60. letech. O reakci Bělochů na hnutí za občanská práva a na černožské nepokoje o tom pojednává kapitola 2. Změny ve vztazích ke společenskému postavení a jejich důsledky byly do jisté míry náhodné. Byly to další z nezamýšlených výsledků, které postihovaly politiku velké společnosti. Toto je však případ, v němž se vyskytuje moment úmyslné, aktivně a nekompromisně prosazované změny. Začněme tímto aspektem. Homogenizace chudých. Spojené státy po většinu svých dějin byly národem lidí, kteří byli buď chudí, nebo byli dětmi chudých rodičů. Teprve v druhé polovině 20. století se velká část střední třídy vzdálila chudobě natolik, že jí namísto bídy začala nahánět hrůzu už pouhá představa nedostatku peněz. Jen málo chudých američanů pojímalo svůj život v kategoriích chudoby. Totéž platilo o tom, jak na ně pohlížela společnost. Chudí byly různorodá směsice a mezi společenským postavením jednotlivců bylo nutno jemně rozlišovat. Byli zde nobl chudí, kteří sice přišli o peníze, nikoli však o své dobré mravy. Byli zde chudí lidé, kterým se říkalo povl, nejen bez peněz, ale také s hrubými způsoby, vesměs nepříjemná společnost. Byli zde chudí imigranti, kteří se vymaňovali z chudoby a zároveň si zachovávali složité struktury společenského postavení, dokonce i v nejvíce zalidněných čtvrtích nájemních domů. A byli zde také farmáři. V roce 1900 žilo na farmách 42% obyvatel a většina jich byla, pokud jde o peníze na hotovosti, chudá. Ale již od času Jeffersona byli farmáři chápáni a sami se chápali jako páteř národa a mělo se za to, že jsou na podstatně vyšší mravní úrovni než skažení boháči. Statusové rozlišování mezi chudými je založeno na předpokladu, že lidé jsou odpovědní za své činy a zvláště pak za to, aby se postarali o sebe a své rodiny, jak nejlépe dovedou. Farmáři z Missouri a přistěhovalci v New Yorku mohli mít nahony vzdálené znaky sociálního postavení v jiných ohledech, ale v obou těchto komunitách a všude tam, kde chudí lidé žijí pospolu, platilo právě toto základní rozlišování. Člověk mohl tvrdě pracovat a přitom být chudý. Tak už to na světě chodí. To se stává. Chudoba ctí netratí. Člověk mohl být občas bez práce, protože byla těžká doba. To se také stává. Jde o přechodnou záležitost. Ale člověk, který byl notoricky neschopen udržet si zaměstnání, který zanedbával děti a manželku, byl pobuda a budiš k ničemu na nejnižší příčce společenského žebříčku. Jakmile se však začalo předpokládat, že pokud někdo zůstává trvale nezaměstnaný, může za to systém a že systém je navině vině dokonce i tehdy, když někdo zanedbává manželku a rodinu, došlo k narušení kritérií morálního rozlišování. První obětí se nevyhnutelně stalo morální uznání, jež se tradičně spojovalo se soběstačností. V 50. letech byla důvodem snahy dostat lidi ze sociální podpory potřeba zamezit tomu, aby se stali přítěží lidí pořádných, míněno soběstačných, a aby sami upadli do degradujícího společenského postavení. Nebylo třeba vysvětlovat, proč je správnější být soběstačný. To byl samozřejmý předpoklad spořádaného člena společnosti. Koncem 60. let, kdy se zaútočilo na normy střední třídy a rozmohlo se hnutí za sociální práva, byl tento předpoklad opuštěn. Soběstačnost se přestala chápat jako neodmyslitelná povinnost zdravých, dospělých občanů. U lidí, kteří začali zastávat toto nové hledisko, se další obětí předpokladu na vině systém, stalo rozlišování mezi chudými, kteří si zasluhují ohledy, a chudými, kteří si ohledy nezasluhují. Pohana je rub chvály. Chválit chudé, kteří jsou soběstační, znamená zároveň jim přišknout odpovědnost za jejich pevný a čestný postoj. A pokud je jedna rodina zodpovědná za svůj úspěch, Potom druhá rodina nese při nejmenším částečnou odpovědnost za svůj neúspěch. Bylo zkrátka mnohem jednodušší pojímat chudé jako homogenní skupinu obětí. Je třeba připomenout, že zvrat v mínění o chudobě byl úzce lokalizován. Průzkum v roce 1967 ukázal, že 42 Američanů chudobu stále chápalo jako odraz nedostatku snahy, podle dalších 39 chudoba s nedostatkem snahy při nejmenším částečně souvisela, a pouze 19 svalovalo vinu na okolnosti mimo náš vliv. Avšak v období reform neudávalo tón to, co si mysleli asi Američanů. Nýbež takřka jednomyslná konverze v akademických kruzích a mezi tvůrci politiky. Sám termín zasluhující si chudý byl zesměšněn k nepoužití. Vzpomeňme jen, jak političtí fejetonisté a karikaturisté reagovali na označení opravdu potřebný, kterého užívalo Riganova administrativa. K homogenizaci došlo pouze u chudých. Zbytek společnosti, elity, stejně jako široká střední třída, v každodenním životě i nadále rozlišoval mezi chytrými a hloupými, čestnými a lumpy, pracovitými a lenochy. Ale když přišlo na příslušníky chudých vrstev, všichni museli být oběťmi. Nebylo jim dovoleno, aby jeden vynikal nad druhého. Důsledky homogenizace pro tvorbu sociální politiky. Jestliže všichni chudí byli oběťmi, potom bylo třeba změnit sociální politiku. Sociální podpora musela být předem očištěna od stigmatu, které její příjemce tradičně provázelo jako skvrna na jejich pověsti. Žít na podpoře znamenalo být horší než sousedi, kteří na podpoře nežili. Nebylo-li však vinou jednotlivce, že potřebuje sociální podporu, stigma muselo být odstraněno jako nespravedlivé zlo. Podobu i řízení systému sociální podpory se dramaticky změnily, aby odpovídali nové moudrosti. Klíčové změny v administraci AFDC jsme probrali v kapitole 12. Nařízení omezující ověřování nároku a soudní rozhodnutí uvolňující restriktivní podmínky. Proti stigmatu se přímo postavil také OEO. Již v roce 1965 vysílal své emisary zvěstovat, že žít ze sociální podpory je morálně přípustné. Granty na podporu komunitní akce zajistily prostředky na brožury. Přednášky i osobní získávání jednotlivců pro tuto víru. Sociální podpora se měla považovat za právo, nikoli za dobročinnost. Úsilí vlády podpořila Národní organizace pro sociální práva, založená v roce 1966. V jejím čele stál George Willy. Už v roce 1967 nabila tato organizace takových rozměrů, že uspořádala svou první výroční konferenci ve Washingtonu. Novum hnutí za sociální práva nespočívalo v tom, že by se chudí lidé organizovali. Chudí pochodovali na Washington. V uvozovkách pochodovali na Washington od dob jeho založení. Tentokrát však scházelo jedno odvěké heslo účastníci hnutí už neproklamovali tak, jako tomu bylo dříve, nechceme milodary, chceme práci. V druhé polovině 60. let nepožadovali účastníci demonstrancí NVRO ani tak práci jako dlouhodobou, ničím neomezenou, velkorysou sociální podporu. Pivenová a Klovár Uvádějí fakta dokládající, že organizátorům komunitní akce se stigma skutečně podařilo oslabit. Není se čemu divit. Jedním z hlavních zdrojů stigmatu, pojícího se k sociální podpoře, byla střední třída. Na chudé, aspirující ve stejné vážené postavení, jako má ona, Musela mít osobní vystoupení představitelů středního stavu, kteří jim sdělovali, že sociální podpora je jejich právem silný účinek. Zkusme si například představit situaci rodičů ze slamů, kteří učili své ratolesti, že přijímat sociální podporu je ostuda. Děti jednou přijdou domů a hlásí, že vedoucí na letní brigádě nebo organizátoři projektů komunálního rozvoje nebo advokáti v kanceláři veřejné právní poradny říkají, že všechny takové názory jsou mylné. Sociální podpora je při jejich právo. A rodiče jsou hlupáci. Ironii osudu je, že rodiče, kteří učí své děti tomu, že brát sociální podporu je hanba, Většinou také patří k lidem, kteří vedou své děti k tomu, aby ve vedoucích, organizátorech a advokátech viděli vzory chování. Jak mohou nyní tito rodiče přesvědčivě oponovat? Nezajímá mě to, co tito lidé, právě ti, které byste měli obdivovat, řekli. Žít na podpoře není správné. Snaha zbavit sociální podporu stigmatu byla záměrná, ale následující efekt záměrný nebyl. Prostě nastal jako logický důsledek odmítnutí toho, že lidé jsou zodpovědní za svou situaci. Protože na vině systém všichni lidé na sociální podpoře si stejnou měrou zaslouží pomocnou ruku. Nikdo se nemůže z nároku na sociální podporu diskvalifikovat z morálních důvodů, a není důležité, zda je ochoten sám o sobě nebo nikoliv. Mechanismus, jímž mohl být člověk označen za nehodného a nezasluhujícího si, přestal fungovat. Řada programů sociálních služeb naopak podmínku vzniku vyžadovala, aby účastníci byli naprostí stroskotanci. Nemohlo tomu být jinak, Rehabilitační programy pro narkomany musely být omezeny jen na narkomany, programy pro zaměstnání nezaměstnatelných se musely zaměřovat pouze na nezaměstnatelné a tak dále. Sociální a vzdělávací programy mohly teoreticky tuto selektivnost překonat další nabídkou, zacílenou na zvlášť zasloužilé, na ty, kteří se snažili, seč mohli, a potřebovali je nepatrnou pomoc, aby se z chudoby na dobro dostali. Ale intelektuální klima bylo příliš velkou překážkou. Mezi bělochy poloviny 60. let se pojem elita rychle stává neslušným slovem. Elitářství se mělo záhy změnit jakousi formou bigotnosti, řadící se k rasismu, později k sexismu a diskriminaci na základě věku. Černoši se rychle naučili tento posun vnímat zvlášť citlivě. Přístup, který kdysi doporučoval Dibua, položit zvláštní důraz na talentovanou desetinu mezi Černochy, se v době, kdy bylo v módě heslo všechnu moc lidu, začal stotožňovat s podřizováním se hodnotám střední třídy, což bylo ještě dobré. Potlačováním etnických specifik takzvaným tomismem, což bylo častější, a obecně s nedostatkem bojovnosti. Neochota připustit mravní nerovnost byla charakteristickým znakem sociálních programů velké společnosti a tvrdošíně přežívala po celá 70. léta. Nešlo jen o to, že vrzající panty, nejméně úspěšní, dostali olej. Administrátoři programů vymýšleli kavkovská pravidla, aby zabránili odhalení toho, že někteří chudí lidé jsou inteligentnější, charakternější nebo pracovitější než jiní. K ilustraci tohoto všeobecného fenoménu si vezměme jeden typický příklad magnet školy. Magnečkoly měly přilákat zpět do městských školských systémů bílé žáky původem ze střední třídy. Za tímto účelem byly ve vnitřních městech zřízeny školy, na které se mohli zapsat studenti z celého města bez ohledu na bydliště a které disponovaly zvláštními prostředky na financování jisté specifické oblasti výuky. Přírodních nebo humanitních věd. Nebo prostě nabízeli velmi náročný přípravný program ke studiu na vysoké škole. Podle původní teorie měly magnet školy nejen omezit odliv bílých studentů ze škol ve středu města tím, že jim poskytnou nové příležitosti, šlo také o rozbití právě těch stereotypů, které k tomuto odlivu přispívaly. Je třeba podotknout, že celá akce byla jednou z hodnověrnějších školských inovací té doby. Některé odborné a základní školy dosáhly pozitivních výsledků. Vedoucí pracovníci středních škol zaměřených na akademické studium však brzy narazili na dilema. Úroveň vzdělání na školách ve vnitřních městech byla tak špatná, že pro vstup na magnet školy a úspěšné zvládnutí studia bylo adekvátně připraveno jen málo černých studentů. Co se dalo dělat? Jedním řešením by bývalo bylo postupovat podle plánu. Nadaní černí studenti, kteří byli do programu zařazeni, i když jich bylo méně, než se doufalo, by dosáhli vysoce kvalitního vzdělání, Což by se jim jinak nepodařilo. Bílí studenti a jejich rodiče by poznali, čeho jsou černí studenti schopni dosáhnout, je-li jim dána příležitost. Ale jen málo magnečkol se vydalo tímto směrem. Nejčastějším řešením se naopak stalo zavádění rasových kvot k zabezpečení dostatku černých studentů. Výsledky bylo lze lehce předpovědět. Aby se naplnila kvóta, byli přijímáni čelní studenti s neadekvátními schopnostmi. Škola potom musela buď vyloučit studenty, kteří požadavkům nestačili, což bylo nemyslitelné, nebo snížit úroveň výuky, což se většinou stalo. U bílých rodičů, kteří měli být přilákáni především, však snížení úrovně obralo magnet školám na atraktivnosti a stereotypy, které měly být rozehnány, byly posíleny. Bílí studenti odcházeli s nevyvratitelnými důkazy, plynoucími z osobní zkušenosti, že dokonce ani ti nejschopnější černí studenti, neboť jak se předpokládalo, že právě tam takový by měli být, nebyli schopni jim konkurovat. Obdobným vývojem prošly i četné další programy z tohoto období. Sociální programy začínaly proklamací záměru udělat z neúspěšných úspěšné. Ale nemyslitelnou součástí výchovy úspěšného člověka je pochvala za dosažené výsledky. Jestliže má být chvála těch, kteří uspěli, adresná, výrazná a věrohodná, brzy vyvstane nutnost také označit a pohanět ty, kteří neuspěli. Chvála sama o sobě nemá smysl bez předpokladu, že lidé, kteří uspěli, jsou v jistém praktickém smyslu lepší než lidé, kteří neuspěli. S tím se administrátoři programů a ideologové nové moudrosti nebyli schopni vyrovnat. Uznat, že někteří lidé jsou lepší, znamenalo popřít, že neúspěšní lidé jsou oběťmi situace. Úloha programů vázaných na ověření potřebnosti Pravděpodobně nejzáludnější dílčí změna, která ovlivnila statusové poměry uvnitř chudých vrstev, neměla nic společného s programy sociální akce v rámci projektu Velká společnost. Souvisla se zavedením dávek sociální podpory vázaných na ověření potřebnosti či finanční situace příjemce. Jedním z poučení plynoucích z teorie her je uznání psychologického významu přirozených hranic těch sil, díky kterým je jednodušší přestat kouřit úplně, než omezit počet cigaret, a které vedou smlouvající strany ke kompromisu na zaokrouhlených číslech či k rozpůlení rozdílu. U chudých lidí tato hranice znamenala nepřijmout vůbec žádnou almužnu od kohokoliv mimo rámec rodiny. Mnoho čtenářů bude moci potvrdit sílu této demarkační linie z vlastních nejranějších poučení z rodinné tradice. Možná jsme neměli moc peněz, ale nikdy jsme si nevzali halíř podpory. Byla jedna z běžných formulací. Vždy jsme si zaplatili, co jsme byli dlužni. Vždy jsme si sami tlačili svoji káru. Tato orčení a tato tradice byly hluboce zakořeněné. Programy vázané na potřebnost tyto potřebné zdroje píchy a hrdosti prakticky zlikvidovaly. S potravinovými poukázkami, bezplatnou zdravotní péčí a podporou na bydlení můžeme souhlasit či nesouhlasit, ale jeden výsledek byl nevyhnutelný. Prakticky všechny osoby s nízkým příjmem se staly poberateli sociální podpory. Připomeňme si, že pouze potravinové poukázky dostávalo v roce 1980 více než 21 milionů osob. Z hrdostí na vlastní nezávislost vzal za své i jistý stupeň tlaku na mladou generaci, aby pokračovala v rodinné tradici. Důležitější však bylo, že pracující lidé, kteří nevydělávali moc peněz, ztratili jedinou věc, která jim umožňovala nárokovat si jisté společenské postavení. Poprvé v Americe a v amerických dějinách se v chudých komunitách stalo společensky přijatelným být nezaměstnaný. Podporu totiž dostávali i pracující rodiny. Tyto změny v pravidlech ekonomické hry způsobily po určité době v některých komunitách kompletní převrácení konvencí společenského statusu. Konec konců, proč by měla práce propůjčovat společenský status? Původně k tomu byly důvody dva. Za prvé, nepracující lidé ohrožovali bohatství a spokojený život zbytku společnosti. Za druhé, Nepracující lidé byli viditelně vyvrhelové, žijící hůře než kdokoliv jiný. Jakmile jsou tyto vysoce funkční zdroje společenského postavení odstraněny, vychvalovanou pracovní morálku je možno lehce napadnout. Představa, že člověk, který pracuje, i když k tomu není nucen, nachází v práci vnitřní pozitivní hodnotu, má sice působivé filozofické zdůvodnění ale sama o sobě není příliš přesvědčivá. Zvláště ne pro mladého člověka, jehož hodnoty se teprve utvářejí. Tomu, kdo ještě neví, jaké uspokojení přináší samostatný a soběstačný život, bude připadat směšný člověk, který urputně a vytrvale pracuje v mizerném zaměstnání bez jakéhokoliv hmatatelného důvodu. Jestliže práce již neposkytuje ani příjem, ani společenské postavení, potom se opravdu ztratil poslední důvod, proč pracovat. Člověk, který se trvává v práci, je vlastně trouba. Zvažme znovu z tohoto hlediska údaje o účasti na pracovní síle. Víme, že jednou přijatá stupnice hodnot se jen těžko mění. Starší spolupracovníci budou pravděpodobně pokračovat v práci i navzdory tomu, že ekonomické stimuly vybízejí k opaku. Mají k tomu racionální důvod. Dokud lidé jejich postavení, příslušníci jejich generace nepřestávají oceňovat soběstačnost, status spojený s trvajícím členstvím v klubu zůstává neovlivněn. Dále víme, že v sociální podpoře vidí výhodnou alternativu pouze lidé s výdělky blížícími se minimální mzdě. Na základě obou výše uvedených skutečností docházíme k hypotéze o účasti mladých na pracovní síle. Protože jejich hodnoty jsou elastičtější a jejich mzdy jsou častěji blíže citlivé hranice minimální mzdy, Budou na změny v mechanismu oceňování statusem a příjmem reagovat pravděpodobně rychleji než staří. Tato hypotéza je zcela jistě smysluplná a zcela jistě odpovídá zjištěním údajům. Rozdíl mezi bílými a černými muži v účasti na pracovní síle byl u mladších věkových skupin mnohem větší než u starších. Čím mladší věková skupina, tím dříve se mezera mezi černými a bílými začala rozšiřovat. Stejně jako v případě počtu pobíratelů podpory AFCD, bylo nápadné právě na časování změn. Pokračování příště